A tak vás opět všechny zdravíme, opět z lesa. Dneska jsem kromě Buddyho s náma ještě vyrazil můj táta, který vlastně v týdnu zjistil, že tady rostou houby. Nacházíme se na Českorubsku, jednom našem oblíbeném lese. Já jsem tady teda hodně dlouho nebyl a ani jsem tomu nevěřil, že tady letos něco poroste, ale je to tady hodně zarostlý mechem a boruchčím, takže se tady zřejmě nějaká ta vlhkost si v létě držela a pod houby přežilo a houby tady teda jsou nějaký. I když, co nám říkali místní, tady jsme potkali jednoho houbaře, takže to tady rostlo daleko víc, před 10, před 14 dny, takže už jdeme spíš pobírkovat, tak uvidíme, co najdeme. Takže díky moc za vaši podporu, dejte tam i dneska like pod video, hrozně to pomáhá. A jdeme na to, psa máme přivázanýho, protože jsou hony. Takže jdeme na to. Takže nedohub zlatožlutý. Běžná to houba, vlastně houba, která roste na houbě. Je to postrach všech houbařů, protože dokáže zlikvidovat stovky, tisíce plodnic, když má vhodné podmínky k růstu, což teď zrovna jsou. Jo, prostě vlhko, relativně teplo, ne zas až moc. A jak se vlastně tenhle nedohub pozná, tak je to jednoduchý. Znáte ho všichni, že začne tyhle ty podřadnější hřibovité houby, ne pravé hřiby, většinou ne. Začne nejprve opatrně poulíkat takovou bílou plstí, a později začne žloutnout, zlátnout, protože se jmenuje nedohoub zlatožlutý. Jo, to znamená, když dozrává, tak potom ty výtrusy, když už pouští, tak je takový zlatožlutý opravdu. Jo, a spousta houbařů tyhle ten nedohoub prostě ignoruje, když ta houba je jenom lehce napadená, tak to z toho vykrajujou. Tak já vás chci přemluvit, ať to neděláte, protože ta houba už je tím nedohoubem napadená úplně naplno. I když tam je jenom malý flíček, opravdu to chce, aby jsme byli, opravdu to chce být člověk pozorný. A je tam opravdu třeba jenom malý flíček, ale ta houba už je komplet napadená, je těžce karcinogenní, ale opravdu hodně, tahle houba je hodně agresivní, ten nedohub. Jo, takže rozhodně ty houby, které jsou jenom trošku napadený, tak už nejeste, nekonzumujte je. Jo, jsou jedovatý. Tady mám třeba dvě plodnice, kde ten nedohub začíná, to vidíte. Jo, tak někdo by to třeba vykrojil a tuhle tu druhou půlku, která vypadá, že je zdravá, by snět, ale určitě to nedělejte. No jo, no jo, tady, takhle v borůvčí tady, to je dneska typický obrázek, že takhle rostou. Tadyhle je krásnej, úplně zdravej. Co ten vedle? Jo, parádička. Tyhle jsou zrovna pěkný. Tak já to takhle odkraju ty nohy, protože se mi to nechce čistit, je jich tady hodně. Tak se s tím nechci zdržovat. Košíku už mi to začíná pomalinku přibývat. Jo, mám tam nasvěcovátko, když filmuju. No, ale podívejte se, jak už mi to přibývá. Takhle přesně by to mělo na podzim vypadat. Ano, přesně takhle. Takovýhle krásný houby. Mělo bych být pro všechny dost, jo, ale bohužel letos to je jenom někde. Ale jsem rád, že jsem nemusel jezdit ani daleko a že to roste i tady, no. Paráda, koukejte na něj, krásný, zdravý. No jo, to už je typický obrázek dnešního lesa tady. Je to parádička, tam u mě mi to chybí tohle. Je to úplný zázrak, že tady rostou. Ale jsou krásný. Jo, to je on. Přesně takhle by měly vypadat tyhle podzimní houbičky. Podívejte na to, a jsou zdraví, no. Tenhle tady i neplesnivej, takže putuje do koše. Nádhera. No podívejte se. Táta už má taky půl koše a jsme tady chvilku a je to fakt zajímavý, 20 km od těchto ty houby vůbec nejsou. Jo. Bady se tady snaží učit poslušnost, ale máme ho přivázanýho, protože jsou hony. Dneska jak ho máme na vodítku, no, ale krásná houba, podívejte. Jsou i takhle krásně mladý,
To znamená, že ještě pokud nezačne vyloženě mrznout, tak by ještě mohly být, protože že ještě stále rostou čerství. Co už možná nebudou v takový míře růst, ale pokud nebude mrznout, tak si myslím, že se ještě v následujícím týdnu, možná do konce listopadu ještě budou ukazovat čerství. Ten je teda nádherný. Samozřejmě, že i tady platí pravidlo u těchto hub, že když narazíte na jednoho, tak jich tam zpravidla je víc. Je jeden. Tadyhle nahoře je další. Parádička, těžká paráda. Tak, teď se jako pomalinku vrátíme. Tadyhle ještě jeden. Tamhle dole je čtvrtý. Jenom co vidím, já tady objevuju pořád další. Tady a ještě máme jednoho tadyhle. Tak tohle, to už se podívám teda. Plesnivý není, jenom trošku vykouslej od něčeho. Tak, tadyhle ty už jsem si sem přines. Tenhle ten už je lehce chycený nedohůbem, toho tady nechám. Jo, ono to je tadyhle vidět. Tak, tyhle dva vypadají úplně zdravě, jasně. Tady ten má trošku červivou nožku, ale dobrý, klobouk bude dobrý. Tak, a co ty, hoku? Co ty, já si to neskutečně užívám, protože mi to letos tak nějak chybělo až doteď. Takový ležně. Kromě vlastně června, kde rostly ty ryby dubový na Mladoboleslavsku, tak jsem si tohle toho vyloženě neužil. No opravdu to natáčení tady není úplně jednoduchý. Tak, podíváme se na tyhle dva. Krasavce, tenhle ten je úplně zdravý, je tady trošku modrý, to se ho dotknul nějaký slimák, to nic není. Tak, co tyhle? To jsou ty variety s těma slabšíma nožkama, oni jsou, jo, taky tahle houba je hodně variabilní, takže někdy mají takhle slabý nohy, někdy jsou úplně jak pravý ryby, ale všechny jsou dobrý a jedlí. Krása. No jo, parádička, už to nebude dlouho trvat a přijde zase ta nechtěná zima. Ale jen ať napadne co nejvíc sněhu a tě nahře vláha a bude to všechno v cejku. Krásný kousky. Tak, nejdřív tenhle tenhle. Je pěkný. Pěkný. Co ty? Ještě hezčí. Ještě hezčí. Krásně ty pory jsou žlutý, takže je zdravý. Tak jo, tady máme dvojku. Krásný. Takhle si to tady užíváme krásně, no. Paráda. Tadyhle toho mu teda já. Ještě jeden. Jak jsem říkal, to borůvčí s tím mechem vlastně drželo vláhu i v tom parném létu a díky tomu tady to podhoubí žije a pustilo ještě takovouhle vlnu podzimní, no. Nádhera. Vývady. No jo, jsou. To je třeba, jich je z 10 jsou třeba 3. Jo, někdy i víc. Prostě se je to pořádně prohlížet, opravdu je nebrat. Ty houby, tyhle ty jsou zdraví, ale. No na to, že, já nevím, dneska je 10. Že je zítra Martina, tak máme, myslím, pěkný úlovky, ne? Zatím ještě máme tak půl kiláku nejméně kautů. Ale tamhle jsme nechali dva. No nic moc. My jsou takový špindírové, no, v tom jehličí, je to něco za něco. Ok, jestli není škoda. A jo, chycenej, plesnivej, no to. Co naděláš, no? A tadyhle mám taky jednoho, ale ten vypadá, že bude zdravý.
Tak jeden. Krásnej, tenhle ten je parádní. Ukaž ho. No to je luxusní. Krása, krása. Už to budeme mít za chvíli plný. Tady se nám jeden velký maskuje v bukovém listí. Ale moc platný mu to nebylo. Ale krásně tady splývá si. Tady vypadá zdravě. A já. To vypadá perfektně. Takže jo, bude to všechno. Byli jsme tady asi 2 hodiny. No, tohleto se nám povedlo nasbírat, takže jsme byli, myslím, docela úspěšní na to, že už to tady prej neroste. Jsou i nějaký mladý houby, takže nevím, oni snad hlásí nějaký drobný přímrazky, ale uvidíme, jak se to vyvrbí, třeba ještě nějaký počasí trošku bude. A ještě nějaký houby vyrostou, no, ale každopádně začnou růst zimní houby, protože sezóna nekončí přece nikdy. Takže tohleto zpracujeme, to asi usušíme a možná z toho ještě v týdnu udělám jedno video, protože jsem toho natočil docela dost, tak abych tam dal třeba ve středu ještě, abyste nečekali dlouho. A co? Do příštího videa se mějte krásně, díky za vaši podporu, dejte tam hlavně like, pomáhá to moc. Buddy, tady se koukej, nech se. Tak jo, mějte se krásně, ahoj.